Přátelé, je pátek 13., ale pro nás je to šťastný den. Podívejte se za mě. To je trať závodu z ČT Sport na vrchol a právě dnes, v pátek 13., startuje 7. série téhle reality show. Jsme tady ve Špindlu a čekáme na vás všechny. Ale ještě jedno téma mě zajímá, je žhavé. Mluví se o tom tak 2-3 dny, že by v roce 2030 měly olympijské hry, tedy ty zimní, uspořádat společně Poláci a Češi, konkrétně Krkonoše, a tady ve Špindlu by měly probíhat alpské disciplíny. No a jak tak koukám, a vy to vidíte taky, tak olympijský oheň už hoří, čili olympiáda ve Špindlu bude. To je dobrá zpráva. A dále kluci, tak ty už tu olympiádu asi připravujou.